Takže čusík. What? Takže nazdárek lidičky. Ne, počkej. Jaký jsem to měl vlastně ten pozdrav? No jasně, párek lidí, vítám vás u dalšího videa z série Shakes and Fidget. Takže, no co bychom k tomu dodali? No jo. Takže, co se to od minule stalo? No prostě jsem zapnul natáčení, všechno šlo v pohodě a potom jsem zjistil, že nenatáčím. Viděla jsem tady docela dost zlaťáků, udělal jsem si i cech. Takhle je moje jméno, na někoho jsem tady zaútočil, že jo, samozřejmě. No a co? No. A potom už jsem tu celou dobu nenatáčel. Ty bo. Takže dneska to bude tak. Ten cech už si znovu zakládat nebudu. Ani nevím, jestli to jde po druhý založit, protože tu celou hru nehraju opravdu dlouho. Hraju ji 2 dny. Přesně tak, 2 dny. Mohli jste si všimnout, co teďka dělám. Chtěl jsem tady něco udělat s počítačem. Tak a jsem tu. No, takže půjdeme do hospody. Že tady si to můžete přečíst, to už jsem se přečetl. Touha po dobrodružství. 20%, samozřejmě to nebudu pít, se nám stejně samo doplní. Takže si to přečtete, když tak si to popřípadně stopněte, ale já to nebudu let. No, dobré, jenom potřebuju trochu zakývat s kamerou a můžeme se do toho vrhnout. Byteli. Odměna, 1 zlaťák, no. 8 zlaťáčků? OK, beru, 6 minut. Takže zatím čus. Takže už jsem tady zpátky a za 5 sekund nám to začíná. Takže vrhneme se do toho. Nám dal velký damage. Tak si počkáme. Vyhráli jsme 8 zlaťáků, 90 stříbrňáků a 188 zkušeností. Takže co bychom si mohli za critical prostě vylepšíme. Životy si dáme taky, inteligenci taky, obrat dvakrát. Takže podíváme se do arény. Práce nechci. Já to střihnu a uvidíme se, až si zase někoho vyberu. Běž. Božka, No. řekneš mi, jak se pak natáčí video. Jo, já ti pošlu, ale já natáčím přes Bandicam. Ale musíš mít to YouTube kanál. Jo, ten si založím. A dáš mi odběr? Co? Dáš mi odběr? Cože? Dáš mi odběr za to, že jsem ti to řekl? Jo, dám. Oh shit, já to by taky. Natáčím druhý díl. Takže jsem 4, takže si vybereme 4 hovno 332. Tyvo. Hej kámo, a já to otevřu. Jestli ty mě porazíš,
Tak já... Pane bože. Jo, když já tě porazím, tak tě pozdravím do videa, když ty mě, tak nic. Takže hovno 3, 2, 2, jdeme do souboje. Káže se mi to... Tak. Konečně. Teďka mi... A sakra. Tak se... 2 zlaťáky, děláte si srandu. Hovno je nějaký dobrý. Ok, tak se nám to nevyplatilo. Tak, jenom jsem chtěl říct, že od teďka vždycky dáme... jo, už mi to napadlo, dobrý. Takže od teďka, nebo od příštího dílu, to budu zakončovat arénou, jako třeba teďka. A potom se ještě podívám na svoji postavu a potom se můžeme podívat i na další postavu. Jinak chtěl jsem vám říct, že jsem změnil program na natáčení, protože v Hypercam se to hrozně sekalo. A hrozně mi to tam problikávalo a byly tam samý FPS dropy. Takže tamto video, to se vám ještě omlouvám, protože to bylo hrozný. Tohle to bude snad lepší. Už to natáčím asi po 3. Protože jednou se mi to vyplo, to natáčení, po druhý se mi zase natáčel zvuk, no. To je hrozný. Takže mějte se krásně a čus!